října. Nejlepší práce, oceněné práce potom budou zveřejněny a jejich autoři budou pozváni na gala večer v příležitosti filmového festivalu, který se bude konat rovněž v Městském kulturním středisku 8. října. A tam jim budou předána ocenění, no a vítěz, který vzejde z celé té soutěže a z přehlídky, tak potom převezme cenu Stanislavy Chumanové, bývalé starostky města Vimperka. Zájem už od prvního ročníku, musím říci, byl překvapivě velký. Sešlo se nám vždy zhruba více než 300 prací od jednotlivých amatérů, výtvarníků, a porota měla velmi těžkou práci při vybírání těch nejlepších. No a já věřím, že i ten letošní ročník nebude v tomto výjimečný a že se opět můžeme spolu s porotou i následně s celou veřejností těšit na krásné, zajímavé pohledy na zvířata a jejich život od našich mladých autorů. Na pátek 30. dubna připravil Štiftrův pošumavský železniční spolek spolu s Turistickým informačním střediskem a Městským kulturním střediskem čarodějnický pochod za úplňku ve Vimperku. Průvod vyjde v 17 hodin a 30 minut od základní školy Tomáše Garrigua Masaryka v parku u řeky Volinky. Po skončení průvodu bude v sále Městského kulturního střediska připraveno divadelní představení s hudebním doprovodem v podání divadla z Bedny. Další podrobnosti k tomuto průvodu se dozvíte v následujícím rozhovoru. Tak já bych velice rád pozval všechny malí i velký vimperáky na již druhý pochod za úplňku. Tentokrát bude čarodějnický, takže bude se konat 30. dubna. Sraz všech účastníků bude v 17.30 v parku u školy na hřišti, kde máme připraveny s divadelním spolkem Bouček soutěže, hry pro malé i velké čarodějnice, čarodějníky, kouzelníky. Potom bude následovat přechod do Městského kulturního střediska, do kina, kde je připraveno vystoupení divadla z Bedny, kde je samozřejmě pro všechny účastníky vstup zdarma. Po představení s hudebním doprovodem přejdeme jako lampionový průvod, tentokrát už ten náš pochod za úplňku, zase ke škole v parku, kde bychom i ohodnotili a odměnili nejhezčí masky drobnými cenami, a v parku je potom k zakončení připravena ohňová show skupiny historického šermu Artego. Takže určitě se na vás všechny těšíme, nezapomeňte si doma lampiony, světýlka, lampičky, dobrou náladu samozřejmě, a budeme se snažit překonat loňský rekord 122 světýlek, takže čím víc vás přijde, tím to bude lepší. V následující části vysílání uvidíte druhou část záznamu tiskové konference Městského úřadu ve Vimperku. Setkání s novináři společně připravili starosta města Pavel Dvořák a místostarosta města Bohumil Petrášek na středu 14. dubna. Město Vimperk nechalo na vlastní náklady zazdít všechny přístupové otvory do jednoho ze soukromých domů ve městě. Co vedlo radnici k tomuto kroku, vám v následující reportáži prozradí starosta města Pavel Dvořák. Já jsem měl avíza od občanů z ulice Karla Weise, od těch paneláků, ale i z avízu a od těch dalších lidí, že se nám schází v bývalém starém objektu, který kdysi měl sloužit snad nějakému nákupnímu centru, nebo co to tam mělo být. Z 90. se tam nám schází teďko na jaře zase mládež a dokonce i školní školáci, školu povinný. Tak jsem se tam byl podívat, protože ten objekt měl být podle stavebního zákona vlastníkem zabezpečen. Zabezpečen možná byl, ale to všechno vykoplí, všechny ty věci. Když jsem tam viděl ty stříkačky, když jsem tam viděl ty flašky otolové, no, když jsem tam viděl, jak se udělali feťácký doupě,
pod střechou na těch trámech, tak jsem okamžitě prostě dal příkaz to zazdít, protože skutečně tam bylo nebezpečí, které významným způsobem ohrožovalo naši mládež. A tak jsme prostě se na vlastní triko zasáhnul do privátního objektu s vědomím toho, že co je přednější. Buď se s nima soudit, protože navíc ten vlastník je nějaký Němec, buď se bodněně schánět, anebo udělat okamžité opatření, které by zamezilo těmto věcem, či rozhodce se pro tu variantu. Tam byly tři vchody, které byly vykoplí do velkého objektu. Ten objekt je poměrně velký, tak tam byly čtyři vchody, které do toho místnosti nebo do toho objektu byly, tak ty jsme zazdili. My a jako společnost vůbec nikdy nevymítíme drogy, nevidíme prostituci a nevidíme hazard. Tady je potřeba to regulovat. A tady to je prostě v centru města pomalu, je to na nějaké linii, je tam vedle, jsou tam dva bary, které na to měly zřejmě návaznost. Takže víme, že se budou scházet někde jinde, ale prostě udělali jsme opatření tak, aby to nebylo tady. Ale nevymítíme, nebuďme spirituální nějaký realisti, že tady budeme si hrát na svatý. Nevymítíme to, ale prostě udělali jsme opatření, aby takto to tam prostě bylo. To říkám rovinu, nedělejme si iluze. Že se schází jinde, no to je další věc. Vimperští fotbalisté zajížděli v neděli 18. dubna na horkou půdu do Vlachova Březí a domácím hráčům v tomto zápase podlehli 4-2. Od 7. minuty Vimperští vedli brankou Cimrmana po standardní situaci Lukáše Síse. Domácí hrozili pouze svým nejlepším hráčem Frišem, který se snažil prosazovat individuálně. Ve 20. minutě měl na hlavě branku 0-2 Lukáš Sís po rohovém kopu Petra Procházky mladšího, ale těsně minul branku, dvoumetrového domácího golmana Uhra. Do kabin se tedy šlo za stavu 0-1. V 52. minutě utekl po křídle domácí Bušek, který se snažil míč nacentrovat před branku. Centr zblízka trefil nohou vimperského kapitána Vladimíra Pešla a míč putoval do vimperské branky. Brankář Tomáš Sís byl bez šance. V 60. minutě vyhrál souboj na půli hřiště Friš, který postupoval osamocen na vimperského brankáře, kterého prostřelil a poslal domácí do vedení 2-1. 5 minut poté domácí zahrávali rohový kop, který vyboxoval Tomáš Sís na hlavu Friše a míč se od něho odrazil do branky. Čtvrtou branku domácích přidal opět Friš, který si ve Vápně pohrál s vimperskou obranou a na bližší tyč překonal Tomáše Síse po čtvrté. 5 minut před koncem se z přímého kopu krásně trefil Rostia Mikeš a kosmeticky upravil skóre na 4-2 pro Vlachovo Březí. Vimperští se snažili o malý zázrak a uzamkli domácí na jejich polovině. Další branku se jim ale střelit nepodařilo. Další utkání se hraje Šumavan v sobotu 24. dubna od 17 hodin na domácí půdě proti Kestřanům.